Tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. No a než se pustím do vykládání pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, tak vytáhnu jednu kartu pro nás všechny. Tak. Co je všechno tak jakoby společné pro nás? Co budeme řešit? Tak, Ciáš. A Ciáš nám říká, je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Tak, to máme společné pro měsíc duben. A řekl bych, že ten Ciáš mi dává jasnou informaci o tom, že přichází jaro. Jednak má krásné barvy, žlutou, zelenou. Já v nich cítím příslib energie a i léčení. No a samozřejmě je tady i to světelné pojetí sebe sama. Máme tady i klíčová slova vodítko, cesta světla, význam slov. A já v tom cítím takové znovu zrození. Po té dlouhé zimě, po té, co jsme vyčerpali své vnitřní zdroje, teď prostě přijde čas, kdy se ponoříme, že chodíme říct do termálního pramenu, do nějakého zřídla naší duše. Navazuj nové kontakty. Nelpi na těch starých. Tak se snažil navázat vztah s určitými lidmi a ti lidé nereagovali, anebo neměli čas, anebo se zrovna nenudili, jednoduše řečeno. A najdi si nové, přátelé. A když tady ty informace čtu a když je takhle předestírám, tak mi přijdou najednou strašně hloupé. Jako kdyby jste to všechno už věděli. Tak proč to potřebujete slyšet od karet? No. Někdy máme dojem, že ty karty jako kdyby měly říct něco závažného. Jako kdyby měly sdělit něco, co nevíme. Co nevíme, asi by nám ten kartář přece měl povědět. Něco, co nevíme. Ne to, co už je tak jako obvěz. Tak jasný. Takže nenechte se zmást tím, že ty karty neříkají nic, co by vás mělo překvapit. Oni vám můžou něco potvrdit. Ale já bych neřekl, že na druhé straně sedí někdo, kdo chce něco potvrdit. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. To se nemoc dobře poslouchá, zvlášť když po té dlouhé zimě nemáme tu energii. Máme pocit, že jsme vychlem staní, jako že vlastně jsme takový kohoutek, z něhož neteče žádná voda. Jsi odrazem větší skutečnosti. To, že z tebe neteče teď voda, ještě neznamená, že to je špatně. To teď tak může být nastavený. Můžeš si říct, budu pracovat celý týden, pak sedneš k počítači, vyteče z tebe všechno, co tam bylo a ty u toho počítače začneš usínat, pak tě to vtáhne do postele, ty spíš celý den, spíš dva dny, mluvím ze své zkušenosti. No a nakonec se zdá, že jsme selhali. Tak, už začíná jaro, všichni mají energii kolem mě, jenom já jsem pořád prázdný, já jsem pořád bez energie. Jak to všichni ostatní dělají? Jak to, že tam ten se jede projet na kole, tam ten jede někam na výlet? No, v mém osobním nastavení je to tak, že
A říkám v mém osobním nastavení, ale my víme, že se jedná o nějaký odraz větší skutečnosti. To, že někdo energii má, může znamenat, že právě teď má příděl energie. Jo? A je to jako když mnichové tamhle bodgaji budou dělat meditaci pokory a budou chtít, aby je dodělal i ten stoletý stařeček spolu s nima, aby ji dotáhnul do konce, tak vlastně se o něj, tak se o tu svoji energii podělí s tím stařečkem. No a my tady prostě jedeme a 100% furt a dokazujeme si, jak jsme skvělí, jak jsme úžasní, tohle jsme zvládli, tohle jsme dokázali, ale zapomínáme na environment, na to prostředí, které sdílíme, energetické prostředí, které sdílíme s druhými lidmi. A chodí mi říct, že jsme tak trošku skoupí. Jo, skoupí v tom, co dáme ze sebe těm druhým lidem, nebo jakou část energie odevzdáme do celku. Takže nám chybí laskavost, chybí nám tolerance, chybí nám milost. To mi tam chybí, hodně milost. Jakože se ladím na nějaké osobní úspěchy, na osobní zisky, ale neladím se na to, že bych mohl dělat něco z milosti. Ne proto, že mi tadyhle kalkulačka vnitřní řekla, no tak teď můžeš, protože. Takže i když nám tady nepadl Zene Hegel, který vlastně v Andělích hvězdného Avalonu poukazuje na tu milost, tak ten Ciáš jako kdyby nás k té milosti vedl. Proto to vodítko. Jo, Ciáš přináší nějaké vodítko. Potřebujeme se něčeho chytit, podle něčeho jít, tak se zkuste držet milosti. Dobré je třeba po probuzení se na tu milost naladit. Je to někde hlouběji, než leží naše ego. To znamená, mojí konstantní prací by mělo být dohloubat se jako nějaký horník, třeba do hlouby svého srdce a najít tam tu milost, prostě ji někde vykutlat, někde tam ji mám schovanou, já to vím, někde uvnitř sebe tu milost mám a já ji tam najdu. A až ji najdu, tak teprve vstanu z té postele. No, musíte si dát pozor, aby se tam neleželi 2 hodiny, takže by to chtělo určitou vytrvalost v tom každodenním plánu. Jakože každý den se pokusím tu milost najít v sobě. A pak s ní vlastně jít, s ní, v ní být celý den. A pak bude to, že budete chtít udělat změnu o něčem jiném. Je vhodný čas udělat změnu. Co když je to tato změna? Co když to není změna, kterou jste mysleli, že máte udělat zvnějšku? Pak to neúnavně pracuj, efektivně a cíleně, bude mít taky jinou kvalitu, protože to bude něco v duchu, už vím, co mám dělat, už vím, co je mé poslání, už vím, jaký je můj směr, kudy, co. A já teď tou cestou půjdu v milosti, takže pak ta neúnavnost má jinou kvalitu, než to honem, rychle musím něčeho dosáhnout. Tak taková ta nabuzenost ve smyslu toho, jak my vnímáme tu neúnavnost. Efektivnost pak nebude, že jsem efektivní a vlastně zvyšuju svoje obrátky. Budu efektivní, ale budu v milosti. Půjdu tou cestou jemněji a svým tempem, které mi vyhovuje. A teď cítím, že si mám odpočinout. Teď cítím, že si mám sednout na té cestě, teď cítím, že mám přidat do kroku, už můžu zpomalit. Je to takové, jako, že si užívám tu cestu a přesto je to efektivní. To znamená, nedělám nějaké zbytečné věci. Jo? A přemýšlím o tom, co dělám, ale jdu v milosti. Cíleně. Cíleně znamená ne, že jdu po něčem skočit, ale já cíleně směřuji k tomu, co má nějaký větší význam. Jo, to cíleně může být, že jdu cestou světla, co znamená, jdu cestou nějaké milosti. A pak si uvědomím, co to znamená být odrazem větší skutečnosti. Pak tam totiž nebude žádné soupeření, nebude tam žádné, že mám konkurenci, nebo něco takového.
Pak si uvědomím, kolik světelných pracovníků jde spolu se mnou. Nebo kolik lidí cestou světla jde se mnou. Nebo kolik lidí v milosti jde se mnou. Kolik lidí jde v laskavosti spolu se mnou. Chodí mi říct, že laskavost, milost, to jsou slova, která se nejdřív také musím naučit používat. Potřebuji o nich hovořit, potřebuji začleňovat do své mluvy, stejně jako slovo klid. Protože už tím, že to slovo použiju, vlastně nastolím tu vibraci do toho svého života. Zbor ustrnulé struktury a vztahy se tady potom může také jevit trošičku jinak, protože když půjdu v milosti, budu i k sobě víc lásky plnější, budu k sobě víc milostivější a tím vlastně zbořím ustrnulé struktury, co znamená, já nebudu muset něco jít zbourat, nebudu muset zbourat tady to, tamto, ne, ono to jako přirozeně ze mě odpadne. Jo, ale tím, že půjdu v té milosti, tím, že budu v té laskavosti, ze mě spadne to kamení, ta tíha, to něco, co bych za normálních okolností musel odvrtat nebo odkopat krumpáčem. Ustrnulé struktury, nějaké vztahy odejdou. Když půjdu v větší milosti, tak proč by se kolem mě měl tvořit zhluk negativních lidí, jako ve smyslu bezohledných lidí třeba. Jo? Ne. Minimálně se vytvoří prázdno. Maximálně tam přijde někdo v podobné energii. A vztahy, proto i ty vztahy. Struktury, vztahy. Je docela dost možné, že milost vás vyšoupne z práce, ve které máte být, nebo jste chtěli být. Jo? Navazuj nové kontakty, když se cítíš sám na té své cestě, tak vycházej ze svého srdce i s tou energií laskavosti do toho světa. Rozdíl bude, jestli se na zastávce podíváte na člověka tímhle způsobem, anebo se jenom uvolníte a třeba se usmějete. Jo, může vzniknout pocit trapnosti, jo, může vzniknout pocit, že teď to zrovna nevyšlo, ale dobrý pokus. Ten pokus se počítá. Najdi nové místo pro sebe. Úlevu člověku v nějaké frustrující situaci může přinést to, když si uvědomí, že tam, kde je, nemusí být navždy. Jo, tak teď jsem tady. Teď jsem tady v tomhle městě, v těchto podmínkách, dívám se očima do své reality, tak a to tady chodí, tak a to tady vypadá, nejsem s tím spokojený, tohle změnit můžu, tohle změnit nemůžu, ale co, třeba tady nemám být celých 20 let dalšího mého života, ale třeba jenom 15 nebo 10 nebo 5, třeba na té své cestě se posunu kupředu nebo se posunu na jiné místo. A teď je otázka na jaké, o jakém místě já vlastně s ním. Takže ten cíl, jako kdybych chtěl, abych si i pro svoje vyzařování našel i nějaké vhodné místo. Ve svém duchu samozřejmě. Jo, třeba mi pomůže představit si, že žiju v Egyptě, nebo mě pomůže, že si představu, že budu žít v Brně, nebo mě bude těšit, že ve své představě žiju na horách. Jo, každému tam může přijít trošičku něco jiného, co sedne jako přímo vám. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. A tady se už hovoří o nějakém iniciačním rituálu, jako třeba přijetí duchovního jména. Pokud byste měli zájem, můžete mrknout ke mně na stránky. Jo? A můžu vám zprostředkovat i duchovní jméno. Ale může to být i duchovní jméno, které přijde vám samotným. Bez snu, vnitřním hlasem. Světelné pojetí je vlastně přijetí toho mandátu. Aha. Po mně se teď chce, abych byl ve světle. Abych byl pod ochranou tohoto svého duchovního jména. Takže to světelné pojetí sebe sama vám odhalí něco víc, ještě v souladu s časem, ještě v souladu s tím, jak půjdete tím životem a jaké informace, jaké zkušenosti s tím světelným pojetím sebe sama získáte. No je jednoduché říct,
A ten se schovává za duchovní jméno. A ten ani neví, proč ho má. Je jednoduché schodit nebo se snažit strhnout masku nebo schodit někoho, kdo pracuje duchovně, nebo je jednoduché to udělat. Ale zajímavé by bylo nejdřív si tou zkušeností sám projít a pak si jako sám pro sebe vyhodnotit, je to teď to, co bych měl udělat, strhnout důležitost toho člověka tím, že ho zesměšním, nebo tím, že mu nedovolím, nebo nedopřeju jeho jméno, ku příkladu. Jo? A chodí mi, že i v tom duchovním světě je určitá netolerance. Netolerance jeden k druhého, zesměšňování jeden druhého, snižování důležitosti a jeden druhého. I mi tam chodí, že tam je právě poměrně dost cítit taková jakoby konkurence, která se projevuje ale třeba tím, že přikládáme důležitost, větší důležitost něčemu, než něčemu jinému. Chodí mi teď říct, a to reiki je dneska už slabý, ku příkladu. Jo, že vlastně jako se chovám konkurenčně, jakože abych vyzdvihl to, co dělám, tak musím schodit něco jiného. To si myslím, že je docela dost silný nešvar v ezoterice. A já bych vlastně měl nejdřív jít sám k sobě, uvědomit si svoji cestu, kterou jdu, cestu světla, uvědomit si svoje světelné pojetí sebe sama. A pak čistě jenom respektovat cestu druhých lidí, protože pravda a není jenom jedna, není jedna správná víra, není jenom jeden správný Bůh. Každý máme nějaké vnitřní naladění, vnitřní kompas, který nás někam vede k něčemu, co vnímáme jako svoji pravdu, pravdu svého srdce. Jo. A pravda z našeho srdce je něco, s čím třeba druzí lidé velmi rádi bojují, protože si myslí, že potřebují nás vyvést z té iluze, v jaké žijeme. Takže nezapomínejte na to, že pravda srdce nemá nic společného s realitou ve smyslu realitou druhých lidí. Pravda mého srdce je zkrátka moje vnitřní pravda, podle které jdu, a souvisí to s nějakým mým vnitřním směřováním na základě světelného pojetí sebe sama. A každý z nás má trošičku jiné světelné pojetí sebe sama. Někdo třeba víc karmické, někdo třeba víc hvězdné, někdo třeba víc zemské, někdo třeba víc čarodějnické. A každého z nás to vede k jiným skupinám lidí, k jiným zkušenostem. Ale to, co máme společné podle toho Ciáše, je vlastně ta milost. Milost, ve které můžeme jít, lehkost, ve které můžeme sdílet. Pochopení jeden pro druhého. Takže to je to, co máme společné jako téma pro nadcházející měsíc. No a teď už se pojďme podívat na to, co vyjeví karty pro jednotlivá znamení. Takže si to užijte. Já vás vítám u vašeho výkladu. Já si tady vytáhnu kartičky a mrkneme se na to, co vám energie vlastně přináší v měsíci dubnu. Co budete tak řešit? Takže zrozenci od 13. února do 8. března, co budou řešit v dubnu. Trošičku mi tady chodí hangover, jak se to řekne v češtině. Kocovina.
A vy jste... Já teď koukám hodně na Netflix, tak mám hlavu vybíženou angličtinou. A máte tady hodně radosti, hodně oslav, hodně pití, pokud pijete a chodíte do společnosti a pijete, tak potom tady je skutečně jako vyloženě přetížení té hlavy, úplně ty migrény z toho. Tak zřejmě vás čeká opravdu nějaká hodně bujará oslava. No, vy si můžete zvolit, jestli budete pít nebo ne, nebo jestli budete kouřit 10 cigaret nebo ne. Tak, zajímavé ještě je toto, že v kartě vozu máme vlastně ty dva kosmonauty s těma kadýlkama, antenkama. A mně chodí, že zvlášť, jestli duchovně pracujete, nebo jste citlivý a vnímavý, tak obzvlášť, když vy budete slavit, no tak obzvlášť právě vy budete mít docela dost těžkou kocovinu. Na druhou stranu mi přijde, že ta oslava není úplně bezdůvodná, že vlastně slouží k tomu, že máte oslavit nějaký posun kupředu, že ta cesta představuje změnu ve vašem životě. Konec konců pod ním máme hvězdu, naději, vidíme, že čarodějka proletá do jiné dimenze a je to na základě toho, že se vlastně od něčeho odpoutala a ona to rozhodnutí udělala. Jo? To rozhodnutí udělala, bylo to rozhodnutí uvážené, moudré, císařovna představuje moudrost, představuje také schopnost vládnout svému životu a je vidět, že cílem bylo vytvořit jakousi harmonii, takže vy tady skutečně v tom dubnu opouštíte něco a velmi veselé to opouštíte a velmi radostně a slavíte to, protože vás to nějakým způsobem delší dobu trápilo, sužovalo, chce se mi říct. A já tady sice nevidím kartu pro soužení, ale mám dojem, že právě proto jsou ty oslavy tak bujaré. A možná, že tu kocovinu si máte zažít. Jo, ve smyslu, abyste věděli, jak moc jste si to oslavili. Jo, že mně přijde, že ta oslava je tady tak vytažená dopředu, aby bylo zcela jasný, že si kvůli tomu už nebudu dělat hlavu. Kvůli tomu, co jsem řešil nebo neřešil v minulosti. Tak, já se tady ještě mrknu, k čemu dospěla ta císařovna vlastně. Nebo co jí dovedlo k tomu rozhodnutí. Císařovna řešila zejména práci, pracovní pozici, takže tady je oslava toho, že se člověk posouvá na jiné pracovní místo a znovu tady je a důležitost těch oslav, to tady je prostě hodně. No a je tady hledání nějaké nové cesty. Cesta, zase ji tady máme dvakrát. Možná i pro někoho z vás to může být odnož v tom výkladu ve smyslu, že někdo slaví změnu práce, někdo slaví, že mu byla schválena zahraniční pracovní cesta, někdo tu slaví, že se přesouvá z pobočky na jinou, jo, že tam je ten progres, ta cesta jako v různých intencích. Ale vždycky je to důvod k oslavě a vždycky by tam ta oslava měla být, že by to nemělo být ve smyslu, že zapomenu si to oslavit. Že by to nebylo dobrý ani pro vás, ani pro druhý. Že to děláte vlastně nejenom pro sebe. Jsou tady s tím spojeny peníze, vztah a taky odpočinek. Takže vlastně to rozhodnutí, které se tady slaví, se týká i zvýšení financí nebo lepších vyhlídek. Týká se toho, že vlastně člověk upřednostní partnerku nebo rodinu a týká se toho, že bude mít víc klidu. Takže mi chodí. Může to být i oslava, že jdu do důchodu. Může to být oslava, že doplňte si sami. Dobré životní poslání. No celkově mi chodí, že... obavy by tam mohly právě vzniknout v tu chvíli, když by se to tam neslavilo.
že ty oslavy vlastně potvrdí správnost toho rozhodnutí. Životní poslání týká se to toho, že taky chci dělat to, co mě baví, to, co mě naplňuje. Mrkneme se do andělů. Andělé sem, andělé tam, andělé kam se podívám, mi chodíš říct. Všude samý andělé. Jsem teď byl v Jablonci a najednou koukám do okna nějakého vysokého domu a tam vidím anděla. A to byl velký anděl, a vám povím, to byly křídla přes celý okno. Jsem říkal, cože? Přesně jako ten stan tady má ty křídla. Tak přesně tak, jsem viděl toho anděla zezadu, jo, jak byl opřený v okně a přitom, co je za měsíc, březe. Jako, že to bylo tak překvapivý. A stan je mimochodem cesta. A je to dobrodružství a je to taky nezávislost a je to schopnost jít kupředu za svým plánem. Mám nějakou představu. Nemusím na začátku všechno umět, můžu se to v průběhu té cesty také naučit. A možná proto ty oslavy, aby ty obavy skutečně tam nebyly velký, ale jinak se tady oslavuje cesta. Dobrodružství. Dokážu si představit moc dobře pod tím stanem tu oslavu. Jo, že ten stan jako velmi dobře komunikuje s lidmi, má hodně přátel. Jo, takže je vidět od náře, že to bude jízda. To bude jízda, takhle by se mohl jmenovat máš výklad. Takže dobrý. Hvězdná rodina. No vydaho, takže vy tady máte kolem sebe, nebo budete mít kolem sebe lidi. Tichá dohoda je princip nahoře, tělesný kontakt je princip dole. Pád z rozné hvězdy je syntéza. Mně tam chodí ten tělesný kontakt. Hodně tady v těch oslavách cítím jako i nějakou, jak bych to pomenoval, intimitu. Že ten tělesný kontakt je tady hodně důležitý. Obejmout se s někým, poplácet někoho po zádech. Ale cítím tam i sex, mimochodem. Jo, že v některých případech tady bude... tady někdo plánuje dokonce nějaké víkendové potěšení s více lidmi. Ale očividně si to tady mají všichni užít, takže já tady nebudu nikomu něco zakazovat. V každém případě... A je tady pozor, to napojení, co znamená, aha, ty lidi to mají stejně jako já, nikdo nikomu neobližuje, všichni si jakoby to užíváme. Takže tam uvolněná sexualita. Pás rodné hvězdy mi ještě říká, že já si skrz to můžu uvědomit něco velmi pravdivého. Něco, co bylo zasunuté v pozadí. Že skrz ten prožitek, a vlastně si uvědomím něco, co se děje na pozadí mé duše. A souvisí to s tou tichou dohodou, kterou jsem uzavřel sám se sebou. A možná to je ten důvod, proč vlastně se tohleto všechno děje. Protože jsem v souladu se svojí tichou dohodou, kterou jsem uzavřel vlastně s těmi lidmi ještě před svým zrozením. Že to má vlastně i obrovskou hloubku, ať se to zvenčí jeví jakkoliv. Hvězdná rodina. Setkávám se vlastně s lidmi, kteří jsou součástí mé hvězdné rodiny. Tak se objímejte, milujte se a množte se. Já se budu těšit příště. Pa, pa.